dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal jménem svým, jménem pana ředitele, kterému za chvilku předám slovo. Dnes společně zahajujeme 11. školní ples, který měl být ovšem 13., ale bohužel covid způsobil, že 2 roky jsme tady nemohli být. Já bych vám chtěl říct jenom velmi stručně. Nesmírně si vážím, že jste nám zachovali přízeň svojí účastí. Dále bych chtěl poděkovat všem svým spolupracovnicím a spolupracovníkům, kteří se podílejí na přípravě plesu a celý večer to tady budou zajišťovat. Chci poděkovat zejména tanečníkům 5. ročníku, ale zejména 8. a 9. Vy víte, že všechny ročníky jsou školním projektem, že je to školní ples, na kterém se podílí prakticky všichni zaměstnanci a všechny děti. A úplně na závěr vám přeji, abyste se dobře bavili, tak, jak to jedině vy Březovjané umíte. A mně už nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný večer.